Proč je to ideologie? Proč to považuji za ideologii? Já to stavím na stejnou úroveň jako ideologii nacismu. Nacismus v Německu. Trvalo to chvíli. Postupně to začalo nabírat na obrávkách. Furt to nebylo nebezpečné. I když zahraniční politici o tom věděli, ale nikdo to neřešil. Až najednou byl bod, kdy už nejde udělat krok zpátky a dojde k válce. A tomu my se musíme snažit zabránit. Proti válce, za mír a žijeme si všichni ve svých zemích. Navštěvujme ty země jako turisté, ale respektujme, jestliže někam jedeme, respektujme ty lidi. Ti, co jedete k nám, vy budete respektovat v naší zemi naše pravidla, protože toto je naše země a naše pravidla. A ty pravidla si tvoříme my přes politiky a politici mají plnit to, co po nich chcou občané. Takže nebuďte ovčani, nebuďte ovce a buďte občani. A já vám za to děkuju a pojďme na to. Tak. Strážte si zem, strážte si dom, strážte si les a každý strom. Strážte aj tam, kde dieťa spí, z diaľky sem k nám utiekli psi. Všetko krásne, všetko vzácne, chráň si to, čo máš. Cudzie nechci, len to vlastné, ochraňuj a stráž. Všetko krásne, všetko vzácne, chráň si to, čo máš. Cudzie nechci, len to vlastné, ochraňuj a stráž. Strážte si svet, strážte si dvor, aj seba strážte pred čiernou tmou. Strážte svoj hlas, strážte svoj prach, pri sebe stojte, nemajte strach. Všetko krásne, všetko vzácne, chráň si to, čo máš. Cudzie nechci, len to vlastné, ochraňuj a stráž. Všetko krásne, všetko vzácne, chráň si to, čo máš. Cudzie nechci, len to vlastné, ochraňuj a stráž.